Dneska se mrkneme do domácnosti, kde není úplně všechno v pořádku. Syn téhle rodiny totiž říká, že má kamaráda, který je ale imaginární. Budu moc rád, když tady dáte like pro moji odvahu, protože právě teď je večer a jak si už malinko se bojím. Ok, dáma pánové, takže pojďme se na to podívat. Takže tenhle ten týpek, což je lovec duchů, tak dostal e-mail od Barbary, což je tahle ženská. Její syn teda tragicky umřel v nějakém požáru, jo, jasný. Potom, co ztratil svého bráchu, její syn Caleb se stal tak osamocený, že si vytvořil imaginárního kamaráda. Od tady té doby se stal teda velmi agresivním, změnila se mu celá persona, jo. Vždycky byl milej a tak dále, ale potom začal bojovat se svýma kámošema a je velmi agresivní. Sbírá od té doby taky spodní prádlo svojí matky a ustřihává holkám ve škole vlasy. Ok, ona si myslí, že její imaginární kamarád napovídá, aby tady ty věci dělal. Ok. Ne, jako důkaz, tady máme video, takže pojďme se na to podívat. Je to teda Barbary telefon. Ok, nechci to dělat. Neudělali nic špatně. Prosím. Ježiši, ne. Nechci jim ublížit. Oni jsou moje rodina. Kámo, to je psycho docela. Dobře, co se v něm přeplo? Něco se v něm totálně přeplo. Ale no tak. Ty kráso. Barbara chce, aby jsme jejímu synovi pomohli společně tady s vymítačem ďáblu. Dneska se vydáme teda do jejich domu, říká tenhle týpek. Ty krása, ok. Dobře, takže máme tady cestu, kdy tyhle ty dva vlastně lovci duchů, vymítači ďábla, jak chcete, tak dorazili teď nejspíš na místo, kde žije Barbara se svým synem Calebem. A oh, no jako typický americký dům, ale už teď mi přijde prostě strašidelný. Ale to je samozřejmě tím kontextem. Máme 11 hodin večer a jsme právě teď před domem. No nevím, je to tam celý takový, jako, oh, co to bylo za zvuky. Ty kráso. Jasně, borci ťukají na dveře, aby se dozvěděli asi víc. Buď naším hostem. No to víš, že jo. Nemám úplně o to zájem, ale kdo otevře Caleb? Barbro, co se ti stalo s obličejem? Okay, jste Barbara? Ano, jsem. Jasně, říkají, že jí pomůžou s jejím synem Calebem. Okay. Budete vy lidi ochotní mi spravit syna? No jako, budem se snažit, ale... Ty krásu, proč vypadáš tak divně? Jo, vezme nás k němu, ale nevypadá úplně, že by z toho byla nadšená. Barbro, proč jsi taková divná? Další část se teda odehrává už nejspíš v baráku. Proč Barbara chodí, jako kdyby byla z The Walking Dead? Říká, že je to tady hrozný, když je tady sama v noci. Hádám, že nás teda vedeš za Calebem. Ty krása, okay, tohle je jeho pokoj, ale musím vás varovat. Od té doby, co zemřel jeho bratr, nebyl stejný. No, neříkej, to už jsem nám říkala v mailu. Je s ním něco velmi, velmi špatně. No, neboj se, vím jak se vypořádat s traumatem, jí říká. Tak jo. Právě teď se vydáváme do Calebova pokoje. A to, tak jo. Jdeme se na to podívat, kluci. Jdeme vymítat toho ďábla. Takže Caleb sedí na posteli, přesně jako na tom videu. Ajajaj, ty krásobočky. Ok, on mě kontroluje. Mám mý a nějaký divný týpe. Jakmile dítě začne dělat divný kresby, dáma parve, to je začátek konce. A bylo tam nějaký špinavý mi přišlo? Čau, kámo. Jak se máš? Ty kráso. Je s tím něco špatně, neříkej. Teď se cítí, že je sám. A potřebuje se s někým promluvit. Jasně, snaží se s ním navázat oční kontakt. Kámo. Ok, kámo, tohle to začíná být hodně divný. Co to sakra? Já si myslím, že teď ho nakazil nějakou tím démonem. I z toho... Jak je úplně v klidu, ne? Teď ho pozvracel černou tekutinou. Co to sakra? Ježiši. Začíná být zvrácený. Máme tady další kapitolu. Byl se náš hlavní protagonista umejt. 11:34. A jsme dole, jeho pokoj je nejspíš nahoře. Nastražíme teda nějaký kamery. Dobrý GoPročka máš. Dámy a pánové, já si přesně dokážu představit, jak tady nastavujete ty kamery. Bacha, kámo, brácho, počkej, brácho. Ok, kamera už něco zachytila. Vole, no tak. Tohle to je nechutný. To je ten jeho kámoš, jo. Je to nějaký glitch, jak je úplně v klidu. Jak už by tak v klidu. Ale ty kráso, no, máme tady problém, menší. Přesouváme se nejspíš teda do dalšího dějství, máme 11:52 a jsme v hale. Tak jo, jdem se podívat. Jo, tady zachytila ta kamera ten záběr a jako nic divného tady, počkej, myslíš, že je to tady ve skříni. A takhle přesně, dáma pánové, umírají lidi v hororech. Ne, tady nic není, a
Jenom se tady hýbou ramínka, takže tady rozhodně někdo byl. Šachta. Šachta. Takže to vlezlo do šachty. To je ještě horší, než jsem si myslel. Proč si myslím, že teď na té kameře se stane něco hroznýho? Ne, bude to všechno určitě dobrý, atlete. Nic špatného se tady stát nemůže. Kam zmizel ten týpek? Jo, on to možná natáčí, ty. Ne. Za tebou, za tebou, za tebou. Imaginární kámoš. No. Tak, jo, počkej, to je kamera toho týpka, co jsme teď viděli na kameře. Ale no tak. Za tebou, za tebou. Všimni si toho, jak mu cuká ta hlava. Ale ne, už si jde pro něj. Ten pazour. Zase vázou bych chtěl hodit. To bylo i v tom úvodním videu přece. A takhle. Bacha, bacha. No, začíná jít pěkně do tuhýho, co si budeme povídat. Proč bys to ničil? Ne, on to nebyl, on to 100% nebyl. To byla kamera. Ježiši, tady to mám rád. Tady nic není. Okej, okay. Pojďme si promluvit s Barbarou. Tak jo, máme tady další záběr, nepíše se tady čas, takže nejspíš už jsme ztratili pojem, ale Barbara furt dělá tohle. Má otevřenou tu pusu. Mluvili jste s mým synem. No, vzhledem k tomu, že ho jenom poblil nějakou černou hmotou, můžete ho napravit. Ježíš, ona se fakt bojí. Tak jo, Caleb je normální kluk, není rozbitej. Měl prostě jenom devastující zkušenost, kdy mu umřel bratr. A musí tomu teda Barbara porozumět. A je to jenom někdy. Okej, okay. Před dlouhou dobu jsme ztratili Caleba. Je krása. Nenecháte mě tady samotnou, že ne? No. Ježiši, počkejte, podívej. A právě svádí našeho lovce duchů, Barbara. No tak. To je divný. Naši borci tam teda nejspíš přespějí. Tak jo, tady to je teda místnost pro hosty. Nejspíš. Pěkná taková, vůbec není strašidelná. To okno třeba vzadu. Ne, ne. Tak jo, šli jsme spát. A potom se stalo co? Okej. Okay. Tak jo, máme tady 1 hodinu ráno a 17 minut. Takže moc dlouho zatím nenaspali. Je to takový ten začáteční spa... Kámo, jak spí ona? Co to je? Dobře. Já už to vidím. Caleb je z toho furt úplně mimo, jo. Ten je totálně vyřízený, že asi se nebaví se svým imaginárním kamarádem. Hele, Barbara teď nemá otevřený oči, předtím měla. Co je tady jinak? Přemýšlím, co je tady, ale no tak. A je tady zase tenhle ten. Podívejte se na něj, je nechutný. No, tak. Borci, měli byste se možná zvednout, protože vám jde Caleba posednout imaginární kamarád. Ole, co to? Udělej to rychle, mu říká ta divná postava. Co má udělat rychle? Jako zabít někoho, nebo... Nebo sám sebe? Máma tady zase úplně vyplá. Nevypadá, že by se jako bála úplně nějak extra, ale... Prosím, prosím. Ale no tak. Ježiši, ježiš, to je divný. To je fakt hrozný, dáma. 2,54. Jak... Kráso. Tam rozbije 10 vás, omlátí si hlavu v ostrop. A vás to nezbudí. No, tak tohle bude zajímavý ještě. Dobře, všichni ostatní spějí, máme 2.54 ráno. Ale no tak. Kámo. Já si myslím, že tady to, jak ho jako sežral, tak ho posednul tímhle. Dělej, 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 běžte, běžte. Jo, Caleba něco žere. Ale no tak. No, tak teď mám pocit, že Caleb už nebude takový, jaký byl. Hele, měli byste s tím asi kluci něco udělat, protože jinak Barbara přijde od druhého syna. Nebo vy přijdete o život. Tak počkej. Ok, to je ten jeho pokoj. Takže ten kluk fakt zmizel. Já myslel, že tam bude, ale bude třeba jenom posedlej. Ale vypadá to, že kluk úplně zmizel. Zase. Černá tekutina. Ty kráso. Nešahej na to, prosím tě. Ne, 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 ne. Nešahej na to. Hele, myslíte, že bude potom postelí? Ježiši. Já se bojím, já se bojím, já se bojím. To nebude dobrý, to nebude dobrý. Dámy a pánové, naše challenge je hlavně nekoukat se pryč. Taky řekl. Co to? Ty kráso. Ty kráso. Chester zažívá... je tady ten parchant. Udělej něco, udělej něco. No, no, no. Co se děje? Kráso. Proč nic, proč mu nepomůžeš, nebo...
něco neuděláš. Co to bylo? Co to bylo? Já jakoby nevím úplně, ale... Co? Uvidí ho nebo ho neuvidí? Podle mě ne. Přes noční vizi to podle mě uvidí. Ne. Bude tady zatím, že jo? Bude tady zatím. Ne. Nic tam není. A, OK. Fuj. Co se to tady děje? Tak já bych okamžitě vypadnul tady z toho baráku. Máme 3 hodiny ráno. Týpek jde teda trošku zvláštně. Ale... Zabijte to. Ne. Kde pro mamu? Mamo. Caleb i ta máma viděli to monstru. Ale tady ty borci nic. No, tak to je jasný. Kráso. Tak to je psycho. Tak to je špatně. To je špatně tohle. Hele, zmizte. Po oba dva zmizte co nejrychlejš pryč. Protože tohle to není jako vůbec dobrý. Tak dělej. Běž. Mety. Buď jako já, buď atlet. Rychle pryč. První metu máte za sebou. A teď doufejme, že třeba já nevím, nepůjde za váma. Pojďte k vašemu autu a jeďte co nejrychlejš pryč. Takže, že byste tady měli konec. Po natáčení jsme o Barbře a jejím synovi už neslyšeli. Cokoliv co to bylo, nemyslím si, že to bylo imaginární. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanechte like. Mějte se krásně, já čau.